Zatímto si hráči podávají ruce po tomto utkání, tak my se podíváme na všechny branky, bylo jich dost a dost, tak se na to pojďme vrhnout, tak to máme co nejchleji za sebou. Celkem 18 branek, který nakonec v tomto zápase, od kterého jsme rozhodně nečekali, že by mělo být nějak gólově bohaté, protože se utkali dva týmy, které inkasovaly nejméně krát zatím v dosavadním průběhu sezóny. Luděk Ondráček začal ten velký příděl branek do sítě Chomutová. Dominik Dvořák v 8. minutě ho napodobil zvýšením na 2-0. Petr Pastor dokázal snížit na 1-2, no a potom Adam Stibor dokonce srovnat, ale to už se poté Chomutovským v tomto zápase nepodařilo. Dva góly Tomáše Broma, nejdřív ten z 19. minuty a potom gól z 20. minuty, když dorážel tuhle střelu Hronka. Vít Máček ve 28. minutě hned po Tomáši Bromovi zvyšoval už na 5-2. Snížit se povedlo Eriku Štěrbovi, ale pak přišla branka Davida Coufala ze 34. minuty. Ondřej Bejček a jeho první branka. O těch jsem rád. A další zdramatizování průběhu zápasu, ale k tomu vyrovnání už opravdu nedošlo. David Coufala ve 40. minutě a Matěj Hronek ve 42. minutě navýšili to skóre. Luděk Ondráček ve 46. minutě přidal druhou branku, krásnou střelou pod horní tyčku. Marek Fuchs první ze svých dvou gólů. A poté střelil hned v 59. minutě také druhý. Ondřej Bejček ještě snížil na 6-11, ale Luděk Ondráček brankou do prázdné brány uzavřel gólový výčet tohoto utkání. Skončilo to 12-6, hodně branek v síti Chomutova a nepříjemné utkání pro domácí Chomutov proti velice silnému soupeři, který si vítězství zasloužil. A teď už se podíváme, kohože má Honza Řápek připraveného do rozhovoru po utkání. A je tady s námi muž zápasu, kapitán hostujícího týmu Marek Fuchs. Marku, gratuluju k výhře, 12-6 vypadá jako snadný, jasný výsledek. Vypadá, ale já si myslím, že trošku zdání klame, protože ten zápas vůbec nebyl lehký. Že o dvě třetiny to bylo hrozně vyrovnaný, naštěstí ta třetí třetina, tam jsme trošku zapli, stáhli jsme to na dvě liny a trochu si říct, že zkušenostma jsme to už vyhráli jednoznačně tu třetí třetinu. Takže. Ta třetí třetina byl tam ten zlomový moment toho utkání? Já myslím, že určitě, protože říkám, ty dvě třetiny to bylo takový nějaký s obou stran, byl to takový hodně otevřený florbal, celkově padlo strašně moc gólu, takže to bylo takový nic moc, ale pak říkám, zlepšili jsme svoji hru a dotáhli jsme to do tisku na konce. Padlo tady 18 branek, čekali jste před zápasem, že to bude takhle se hodně střílet? No, že bychom čekali vyloženě 18 branek, to ne, ale zase jako 2-1 jsme taky nečekali, takže s Chomutovem vždycky to bývá dost. Celkově si myslím, že i my jako obecně tuto sezonu hrajeme takový trošku otevřenější florbal, kdy padá víc gólu. Takže říkám, 18 je fakt dost, ale nečekali jsme, že by padly 3. Loni jste se s Chomutovem střetli několikrát v rámci playdown. Letos oba týmy hrajete nahoře, čím to je? Nevím, jak ze strany Chomutova, ale určitě z naší strany to je docela velká obměna kádru. A mladí dorůstají, taky už jsou zkušenosti větší, ale myslím si, že určitě ty posily, protože nám přišlo 4-5 zkušených hráčů, takže to nás teďka určitě drží hodně, hodně vepředu. Tak já děkuju moc a přeji hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. A to je od nás pro dnešek vše a u dalšího florbalového utkání se budeme těšit zde v Chomutovské sportovní hale. Na viděnou.